Dobrý den, vážení diváci. Televize Funka v tomto roce slaví velice významné jubileum, a to 20 let regionálního vysílání. Připravili jsme si pro vás mnoho zajímavých pořadů, rozhovorů a vzpomínek z naší televize. Jedním z nich bude i tento pořad nazvaný Stalo se před 10 lety. Právě před 10 lety ohlašovala tato znělka naše televizní zprávy. V dnešním vzpomínání se ohledneme za dvěmi událostmi ledna roku 2007. Tou první byla vichřice, která se prohnala Příbramí, jejíž následky pak musely odstraňovat technické služby města Příbram. Pane řediteli, ve čtvrtek 18. ledna odpoledne, potom v noci a v pátek ráno se přehnala přes Českou republiku, tedy i přes naše město vichřice. Jaké škody napáchala tato vichřice v našem městě? Tak samozřejmě škody byly napáchané, ale jejich výši ještě nelze odhadnout, teprve se zjišťují. A technické služby na základě výzvy, kterou jsme dostali z centra z města, to znamená z toho krizového štábu, jsme už včera přijali nějaké opatření, aby ta likvidace těch škod, které se očekávaly, byla co nejrychlejší. Proto už v 5 hodin ráno jsme obešli město a pozjišťovali jsme, co prostě kde vzniklo. Vznikly v podstatě také 3 oblasti problémů pro technické služby, samozřejmě pro jiné subjekty, to můžou být jiné problémy ještě, tak jsou to popadané stromy, jsou to poprevracané odpadové nádoby, zejména kontejnery a popelnice, a dále je to popadané větve po silnicích, tam, kde v ulicích rostou stromy. My teda v 6 hodin ráno jsme už měli jasno, co je třeba udělat, i když ještě nevíme úplně všechno, i teď ještě se zjišťuje. Vyslali jsme asi 4 skupiny zaměstnanců technických služeb s motorovými pilami likvidovat spadnuté stromy, například v ulici u školy v ulici 28. října, u Malého kotlíku, u Svaté hory, na Novém rybníku, na Staré Milinské cestě. A ještě i další stromy jsou popadané, které ještě budeme dál prostě likvidovat. Dále 2 skupiny zaměstnanců byly vyslané do ulic, tam, jak jsem říkal, kde roste hodně stromů a popadaly větve, tam není třeba žádnou mechanizaci, pouze je třeba ty větve pozbírat. A další 2 nebo 3 skupiny šly do prostoru, kde jsme zjistili, že jsou poprevracané odpadové nádoby, kontejnery. Například na Stalingradě mali lidi, včera si dali popelnice venku, že dnes jim jich budeme vyvážet. Téměř všechny popelnice jsou prevrácené, samozřejmě naši lidi budou nakladat a dávat pořádek i po těchto popelnicích. Takže to je asi činnost technických služeb. Skutečně v současném období nelze vyjádřit, jaká je velká škoda. Určité škody vznikly i na majetku přímo, který spravují technické služby na budovách. Někde nám to otrhalo krytinu, někde nám to poškodilo plech. I na tomto souběžně pracujeme. Pane řediteli, vichřice má být i celý dnešní den a v pátek v noci. Budou technické služby zasahovat i v sobotu ráno? Samozřejmě, pokud takáto situace nastane. Já jsem ještě zapomněl v té první části vystoupení říct, že poměrně dost poruch a škod vzniklo na veřejném osvětlení. Některé veřejné osvětlení prostě dostala se tam porucha typu pretržení kabelu přímo v těch sloupích, tím, že ty sloupy se prostě tam různě kymáceli, tak se poškodili kabele, některé sloupy jsou i vyvrácené. A právě středisko veřejného osvětlení je posílené na hotovostní službu a ostatní zaměstnanci, kteří jsou pro hotovostní službu na zimní údržbu,
tu teď neprovádíme, protože z nich není, tak všichni, pokud by bylo potřeba, budeme dělat odstraňování následků i v sobotu a v nedělu, pokud by taká situace vznikla. Já děkuji za rozhovor, nashledanou. Rovněž tak, nashledanou. Druhou naší vzpomínku věnujeme dobrovolným hasičům. Těm v lednu roku 2007 předalo tehdejší vedení radnice opravenou hasičskou zbrojnici na Březových horách. Dobrovolní hasiči v Příbrami na Březových horách dostali v pátek 19. ledna do užívání opravenou a dostavěnou hasičskou zbrojnici v areálu bývalého dolu Marie. Práce na stavbě začala koncem srpna roku 2006. Celková cena díla je 2 200 342 koruny. Ve zbrojnici byly především vyměněny stávající trojdílná dřevěná vrata za nová s elektropohonem. Dále bylo na objektu opraveno oplechování, uvnitř zbrojnice jsou nové podlahy, sádrokartonové podhledy se zateplením, je zde vymalováno, opraveny omítky a natřená okna. V neposlední řadě pracovníci dodavatelské firmy opravili i natřeli fasádu tak, aby byl celý objekt barevně sjednocený. Nová zbrojnice přispěje ke zlepšení protipožární ochrany Příbrami a současně je zde i vytvořeno odpovídající zázemí pro výjezdovou jednotku sboru dobrovolných hasičů, tedy sklad techniky a materiálu, šatna, sociální zařízení a společenská místnost. Co chystáte dalšího pro dobrovolné hasiče Příbrami? Takže rozhodně by se nemělo zapomínat na dobrovolné hasiče, protože v celém tom systému řešení té problematiky požáru a dalších je to prostě složka, bez které by se asi fungovat nedalo. Takže to, že se dokončila tahle ta zbrojnice hasičská s tím zázemím, je rozhodně věc, která možná měla být už realizovaná v minulé době a je to dobře. A co se týče budoucnosti, tak v rozpočtu je zatím zakomponován návrh, který se týká sumy asi 800 tisíc a mělo být o zakoupení automobilu charakteru pick-upu s náhonem na 4 kola, který by, nebo se kterým by mohlo zasahovat, jak to hasiči nazývají, tuším, nějaké jakoby zúžené čtyřčlenné družstvo, a dále samozřejmě rozpočet pamatuje v řádu desítek až prvních stovek tisíc na právě na tu složku požární ochrany z řad dobrovolných hasičů. Pamatuje se tam i na civilní obranu a samozřejmě i na takovou tu běžnou rekonstrukci a hasicích přístrojů a různých požárních zařízení, které se v našich budovách nacházejí. Takže i do toho chceme investovat, nebo dokonce i musíme. Děkuji vám za rozhovor. Vážení diváci, dnešní pořad končí. V tom příštím si připomeneme, jak se v lednu roku 2007 opravovalo osvětlení na zimním stadionu v Příbrami a 15. výročí Waldorfské školy v Příbrami. Naschledanou.